Během dalšího natáčení opuštěného rekreačního střediska v Libereckém kraji se opět po delší době podařilo natočit cosi, co jsme zatím nedokázali reálně vysvětlit. Po 4 letech tak můžeme říci, že máme opět něco zajímavého a zvláštního. Pojďte se na to s námi podívat a najít reálné vysvětlení. Během připravovaného dokumentu, který tentokrát měl vypadat úplně jinak, než se moje tvorba poslední dobou odvíjí, se během natáčení podařilo natočit něco, co připomíná rozmazaný objekt, který se objevil a záhy během pohybu rozplynul. Můžeme se jen přít, o jaký tvar se vlastně jedná, jestli o osobu, zvíře, anebo obyčejnou bublinu. Dalo by se říci, že něco podobného už jsem zažil v bývalém penzionu Nimrod. V obou případech jsme toto zjistili až o několik týdnů později během střihu videa. Na místě jsme si nikdy ničeho nevšimli a nikdy nic podobného nehledali ani neočekávali. Tak bych rád podotknul, že v obou případech, jak v penzionu Nimrod nebo zde, bylo počasí velmi podobné, a to zima, což není nic neobvyklého v tuto roční dobu. Ale chci tím říct, že tyto oba případy se staly v zimním období, kdy teplota venku byla vždy pod bodem mrazu. Video je v originálu, není nijak upravováno. Na videu můžete vidět neupravený originál, dále zpomalenou verzi a přiblíženou verzi. Video neobsahuje žádný filtr, úpravu barev či jakýkoliv efekt. Co si myslíte vy? Jedná se o nadpřirozeno, anebo to jenom kamera nezvládla? Dříve, než jsem takovou věc vypustil, tak jsem obeslal kupu známých, abych zjistil, jestli má vůbec smysl něco takového zveřejňovat, anebo jestli mi to všichni vymluví. Ale, jak říkám, opět po 4 letech se stalo něco, co stojí minimálně za to, dělat tohle z toho video. Takže vás poprosím, co si myslíte vy? Napište mi to pod video na YouTube do komentáře, budu opravdu rád. Díky za čas, mějte se krásně a třeba zase někdy u něčeho podobného. Ahoj.